Equal Pay Day. Dobrý den, milé dámy, já jsem Venda a budu vás provázet dnešním dnem. Jsem ráda, že jste se aktivně zapojili do prvního mentoringového maratonu 2020 v České republice v rámci 11. ročníku Equal Pay Day. Dnes je poslední den, kdy si připomínáme, jak jsme se vždy těšili na úžasnou energii osobních setkání, kdy během jediné soboty prošlo sálem a předsálím téměř 2000 žen. Díky dnešní situaci jsme se museli přesunout do online prostředí. Za 7 dní maratonu jsme poznali, jaké to je navazovat přátelství na online setkání. Bude zajímavé sledovat, jestli se nám podaří zůstat v kontaktu i nadále. Věříme, že nám omezující situace nezabrání v podobné atmosféře, jakou jsme znali. Od minulé soboty do dneška, včetně dneška, se každý den setkáváme v online prostředí a věnujeme se nejrůznějším zajímavým tématům. 60 mentorek celkem za 8 dní v 16 hodinách otevřelo témata související s osobním rozvojem, financemi, vztahy nebo vzájemnou podporou, a to v profesním i soukromém životě žen. Celkem to bude 960 minut inspirace. V závěrečném panelu se ohlédneme za týdnem mentoringových setkání. Zastavíme se u posledních trendů genderové rovnosti a pobavíme se také o vzájemné podpoře mezi ženami. Panel povede Drahomíra Mandíková, ředitelka firemních vztahů pro Evropu a International Asahi. Její osobní motto zní: nejšťastnější lidé nemají to nejlepší ze všeho. Prostě udělají to nejlepší ze všeho, co mají. Jejími hostkami jsou Lenka Šťastná, prezidentka Business and Professional Women Česká republika a zakladatelka konference Equal Pay Day v České republice, bez které bychom se dnes tady nesetkali. Ona má osobní motto: společnost se na muže a ženy nedělí, společnost se z nich skládá. Já myslím, že to si zaslouží potlesk. Lenko, děkujeme. A Diana Procházková, Director of Section Company Services ČEPS, akciová společnost, neboli Česká přenosová soustava elektřiny vysokého napětí akciová společnost. Má osobní motto: nikdy to nevzdávej. Téma rozhovoru našich hostek zní: Equal Happy End. Vás všechny, které se těšíte na rozhovor, prosím, vypněte si mikrofony, ale posílejte svoje otázky do chatu. Dámy, jestli jste připraveny, a můžeme? Je to vaše. Ďaká, Venda. Krásné sobotné popoludne prajem všetkým dámám. Vítam Lenku, vítam Dianu. Verím, že sa vidíme aj počujeme. Vítam vás v našich obývačkách. Ja konkrétne z Bratislavy, z obývačky mojej mamy, a zdá sa mi až neuveriteľné, že sa môžeme spolu opäť vidieť, pozdieľať dojmy, skúsenosti, rady, navzájom sa podporiť v tom, o čom sa každá z nás vo svojom živote snaží. Ale ja by som začala dneska rozprávať trošku o mentoringu, a ja možno poprosím Dianu, keby ona nám pozdielala jej pocity z toho, ako vníma ten tohtoročný mentoring v rámci Equal Pay Day, ako to celé preciťovala, akú má skúsenosť. Tak dobré popoledne i ode mne z Prahy. Mně to přijde naprosto fantastické, protože se můžeme díky té situaci a díky tomu, že letošní ročník proběhl právě v online prostoru, tak se můžeme setkávat z různých koutů České republiky, a věřím, že nejenom z České republiky, ale i ze zahraničí, že máme připojené a sledují nás i ženy v podstatě z celé Evropy. A pro mne letošní ročník byl neskutečně zajímavý. Musím říct, velká, velká poklona organizátorkám, to, co dokázali vytvořit, tak, jak zareagovali na situaci. Jsem strašně ráda, že to nevzdali a dotáhli to do konce, protože díky tomu tak jsme mohli procházet celým týdnem
řadou témat, sdílet si spoustu zkušeností. A opět, tak jako loňské ročníky, tak to, co mě zaujalo, tak byla ta neskutečná různorodost témat, různorodost příběhů žen. Opět velmi skvělá nabitá atmosféra, spoustu pozitivní energie. A na druhou stranu i někdy těžká témata, příběhy, kdy nám z toho úplně nebylo nejlépe, ale na druhou stranu v tom bylo cítit spousta pozitivismu, optimismu a toho, že jsme všechny přesvědčené, že prostě zvládáme stávající situaci a chceme se posouvat dál. Co se týče i jednotlivých hlavních témat, tak opět, já když jsem to jenom si pročítala i to shrnutí, tak za mě to, co mi tam svítilo, tak zase bylo, že jsme každá jiná. A že na té jinakosti a na té různorodosti, tak jsme si každá postavili svoji vlastní cestu. A to mi přijde úžasný, že si tu cestu hledáme, sdílíme si ji mezi sebou a inspirujeme se navzájem. Takže za mne opět letošní ročník dopadl a dopadá na jedničku a jsem za to strašně ráda. Ďakujem, Diana, za nádherné zhrnutie. Lenka, ako to vidíš ty? Ty máš určite pre nás aj nejaké čísla a štatistiky a možno aj hlavné témy, ktoré veľmi rezonovali. Určite. Tak za těch 8 dní se nás potkalo velmi mnoho. Na hlavní témata, která byly vždycky první hodinu, se přihlásilo dohromady 854 žen, což je skvělé. A 1196 žen bylo registrovaných na mentoring. Někdo chodil každý den, někdo chodil někdy, někdo byl třeba jenom jednou, prostě tak, jak jste říkali, každá z nás je trošku jiná, tak si vybrala to, co zrovna řeší a co s ní rezonovalo. V těch hlavních programech se vystřídalo vlastně 8 různých témat, která probíhala a já jsem moc ráda, že se nám podařilo sestavit ten program tak, že tam bylo od všeho něco. Povídali jsme si o tom, jak mohou ženy vlastně vytěžit jak něco z té současné situace, protože současná krize je hodně postavená na ženách a tak, jak Taťána Gregor-Brza-Bohatá nás velmi vyzývala k tomu, že bychom měli vlastně zvednout ten svůj hlas a mluvit o tom, jak důležitá role žen v této těžké době vlastně je. No a potom probíhala různá další témata, která nás vždy jako něco naučila. Vy, co jste byli vždycky, tak je dobře znáte. A vy, co ne, tak z nich budeme mít udělaný záznam a budete si moct připomenout to, o čem jsme se bavili. No a možná ještě jenom máme obrázek všech našich mentorek. Těch bylo dohromady vystupovalo 60 žen, takže skvělé obsazení a já věřím, že jste si vybrali anebo si ještě dneska vyberete to, co vám může pomoct posunout se ve vaší cestě nebo si ujasnit, že se třeba rozhodujete správně. Lenka, já si myslím, že také úžasné množstvo nádherných, skvělých mentorek si zaslouží. Děkujeme, tlieskáme a aj jingle k tomu, aby jsme si to trošičku hudobně podporili. Jingle, jingle! Možno o chvíli. Já nadviažem na to, na tú podstatu vlastne, ktorú sa tu snažíme počas Equal Pay Day už niekoľko rokov dať ženám ako podporu. Jedna vec je samotná konferencia, ktorá bola tento rok v marci, ale aj mentoring. Myslím si, že mentoring raz za rok je skvelá vec a ja som bola sama prekvapená, keď som prvýkrát pred niekoľkými rokmi mentorovala, že za mnou po roku prišli ženy a povedali, že vďaka nejakému hodinovému stretnutiu s inými ženami, kde mohli vlastne zdieľať, dostať iné skúsenosti, dostať nejakú radu od mentorky, že ich to vlastne namotivovalo a dalo im to odvahu sa v niektorých veciach, o ktorých premýšľali už predtým posunúť. Že naozaj treba aj po tej hodine urobili nejaký krok, ktorý by možno inak neurobili, ale im to trvalo dlhšie.
Ja sa spýtam, ako vy máte skúsenosť s mentoringom, možno aj mimo Equal Pay Day, ako vás mentoring počas vašej kariérnej cesty podporil, nielen ako vy podporujete ženy ako mentorky, ale z tej roli mentees. Diana, máš chuť začať? Začnu, děkuju. Tak já musím říct, že za mě mentoring a nikdy jsem se to asi úplně neuvědomovala, protože když jsem začínala se svojí kariérou nebo v práci, tak zase jsme byli o nějakých, já nevím, 20 let dříve, takže mentoring tenkrát úplně tolik neprobíhal, nicméně byly to různé akce, aktivity, kde se sdílely zkušenosti. A teprve počasem jsem si uvědomila, že vlastně to bylo něco obdobného jako mentoring. A když jsem o tom přemýšlela, tak je to přesně o tom, že máte najednou díky mentoringu možnost slyšet jiné příběhy, jiné pohledy, zastavit se a uvědomit si sama sebe. Což je asi pro mě věc, která je tu nejhlavnější z mentoringu, protože si uvědomíte, jaké jsou vaše silné stránky, jaké jsou vaše motivace, kam se chcete dostat, jak jste nastavená, co jsou pro vás ty důležité věci. Srovnáváte s ostatními, slyšíte jejich zkušenosti, slyšíte příběhy o odvaze a najednou si uvědomíte, tak když všechny ostatní, tak proč ne já? Proč já bych se nemohla pustit tady do toho a tady do toho? Proč já bych nesebrala tu odvahu? Věc, která mi uvízla hlavě, bojíme se říct o některé věci. Bojíme se projevit sami sebe. A to jsou takový ty základní témata, které se mi vždycky připomenou v hlavě, když člověk se dostane do určité situace a najednou vlastně si třeba neví rady. Tak to jsou takový ty kotvy, které mi tam naskočejí, připomenou se a najdou mi tu cestu, jak dál. Takže pro mě mentoring určitě asi nejvíc o tom uvědomění si sama sebe, protože díky tomu tak člověk daleko víc pracuje sám se sebou, se svýma silnýma stránkama, s tím, jaký je a může ty věci vědomě využívat a používat. A díky tomu si vlastně posiluje i svůj vlastní sebedůvěru, protože ví, že to dokáže, že na to má. Ďaká, Diana. Skvělé. A myslím si, že mentoring je naozaj jedna z věcí, která může pomoct podporit každou ženu a navzájem se můžeme podporovat. Někdy to může být krátké mentoringové stretnutí, někdy to může být něco, co je o mnoho dlhšie, je to skôr súvislý program. Ja osobne som v rámci svojej pracovnej kariéry sa prvýkrát stretla s mentoringom asi pred 10-11 rokmi, keď som sa dostala do situácie, že som sa posunula v kariére do pracovnej pozície, na ktorú som bola veľmi hrdá a bola som veľmi rada, pretože to bolo vyvrcholenie nejakej cesty kariérnej. A zistila som, že ma to tešilo asi týždeň a potom som mala zrazu taký nejaký pocit prázdnoty. A vlastne prostredníctvom mentorky som hľadala, čo je takéto vyššie poslanie, taký ten vyšší zmysel a ako naozaj si nastaviť ten život do budúcna. A myslím si, že mentorovanie je k dispozícii a častokrát stačí si ho vypýtať, poprosiť niekoho. Či už je to niekto v práci, komu máte dôveru, kto má skúsenosti, ktoré si myslíte, že by vám mohli pomôcť. Takže naozaj ako nebáť sa povedať, potrebujem to, vieš mi pomôcť, alebo sa zapojiť. Existuje množstvo programov v Českej republike, aj na Slovensku, ktoré sú celoročné mentoringové programy, napríklad Equilibrium Britskej obchodnej komory, Minerva program, Exis Volum Transfer, takže naozaj tých programov je množstvo, kde je možnosť sa prihlásiť a získať zaujímavého mentora, ale treba vedieť, čo chcete. A na to sa už spýtam Lenky. Leni, aká je tvoja skúsenosť mentoringov? A čo si ty myslíš? Čo je dôležité preto, aby to naozaj bolo úspešné? No já jsem přece jenom trošku jiná generace a měla jsem to štěstí, že v roce 94 jsem šla studovat na 3 roky postgraduál do USA, kde, jak asi většina z vás ví, mentoring je prostě úplně běžná součást řízení, běžná součást podpory minorit, běžná součást
já nevím, lidí, kteří se sdružují kolem církví a tak dále. Bohatí lidé si berou domů děti z chudých rodin, aby jim ukázali cestu, kterou můžou mít. A já jsem vlastně využila asi úplně všechno, co jsem mohla, protože v době svého studia jsem tam byla jediná Evropanka, a tak všichni byli ochotní mi vlastně předat svoje zkušenosti. A paradoxně teda musím říct, že v době, kdy už jsem kariéru vlastně končila a říkala jsem si, že mojí další cestou bude pomoc ženám, tak jsem se vrátila k těm stejným mentorkám, se kterými jsem měla stále kontakt, a oni mě navedli vlastně na cestu, jak se dá vlastně mentoring využít v podstatě všude v životě. Takže já mám velkou důvěru v mentoring. Myslím si, že ani není nutné, aby byl formalizovaný, jako jsou třeba některé ty programy, že je možné si hledat prostě mentorku na problém, který zrovna řeším, nebo i mentora. Nemusí to vždycky být žena. A že je to prostě oblast, kde se dá velmi rychle dosáhnout nějakého výsledku, nějaké nové motivace, osobního rozvoje a tak dál. A jestli můžu říct, tak v podstatě všechny mentorky, které vystupují vždy na našem Equal Pay Day, jsou v podstatě moje mentorky. Protože já potřebuju, aby ten program byl pestrý a aby byl aktuální a tak dále, tak potřebuju vlastně ty aktuální příběhy, aktuální problémy, které se řeší ať už ve firmách nebo v podnikání. A za to bych teda chtěla všem strašně moc poděkovat. Děkujeme mentorkám. Úžasná práca, veľká podpora pre všetky ženy, ktoré sa zapájajú, a samozrejme mnohé dámy sú profesionálne koučky a mentorky a viem, že sú k dispozícii aj po Equal Pay Day, pokiaľ má niekto záujem. A moja skúsenosť asi najväčšia z pohľadu mentorovania, či už keď som mentee, alebo som mentorka a ja tiež v rámci svojej práce veľa mentorujem, ale zároveň aj ja sama som mentee, či už formálne alebo neformálne. A mám dve skúsenosti, ktoré by som rada pozdielala ako radu. Jedno je naozaj, a to je to najdôležitejšie, vedieť, čo chcete ako mentee. Dobre si to premyslieť, ako tá schopnosť sa ako naozaj si povedať to, čo je vlastne pre vás dôležité, čo chcete dosiahnuť tým mentoringom, či už je to neformálny, krátky, alebo je to nejaký dlhší, štrukturovaný, a potom naozaj mať ten záväzok a tie veci náplňať a pracovať na tom, tak ako sa s tou mentorkou dohodnete. Ja som mala jeden strašidelný zážitok s mentoringom, a to bolo v období, keď sa v práci rozhodla naša globálna riaditeľka, že by ma chcela mentorovať. A dostala som také ako rôzne klebety od mojich mužských kolegov, že ona niekde povedala, že ty si taká príliš girlish a že teda ako dievčenská a že ona ako ťa bude mentorovať, aby to bolo inak. Tak ja si dodnes sa pamätám na to, jak som pred tým prvým stretnutím s ňou mentoringovým vôbec nevedela, čo mám čakať, a bola som z toho vyplašená, nespala som dve noci. A nakoniec to skutočne bola moja najlepšia mentorka, pretože mi pomohla práve v tom prostredí toho nášho biznisu dostať sa k slovu častokrát, keď ma práve tí mužskí kolegovia k tomu slovu nepustili. A to je ďalšia vec, ktorá možno nadväzuje na mentoring, a hlavne pre dámy, ktoré sú zamestnané vo väčších spoločnostiach. Mentoring, mentor sa stáva častokrát vašim sponzorom, vašim podporovateľom. To znamená, že vás naozaj spomenie tam, kde vás treba spomenúť, otvorí vám dvere, ktoré inak by ste si sami nevedeli otvoriť. Naozaj vám pomôže, keď vás častokrát, len to ja napríklad robím častokrát mojim kolegynkám, keď nie úplne sa vedia doslať spolu, tak vlastne poviem, že ich poprosím, aby oni pozdielali svoj názor, a samozrejme, že keď to poviem ja, tak ako tam ten hlas dostanú. Takže je množstvo drobných dennodenných vecí, ktoré môže robiť každá z nás na podporu iných žien, a naozaj mentoring je skvelým nástrojom na vzájomnú podporu. Ja sa možno od mentoringu presuniem trošku ďalej, aby sme sa pozreli na to, keď sa bavíme o tom, aká je situácia, čo sa deje v Českej republike, čo sa deje v Európe z pohľadu rovnosti.
Spomínala to Venda na začiatku, posledné čísla ohľadne postavenia žien v jednotlivých krajinách, ich role, zastúpení v rámci zákonodárnej moci alebo v najvyšších vedeniach spoločnosti, platové veci. Je niečo, čo sa pravidelne sleduje a vyvíja sa, ale bohužiaľ tie posledné čísla, ktoré sme videli v Českej republike, nie sú práve najlepšie. Lení, podeliš sa s nami o zo pár údajov a ako ich ty vnímaš z tej poslednej štúdie? No, já musím říct, že jsem vždycky asi nejvíc zděšená tady z těch mezinárodních srovnání, protože my nemáme moc ve zvyku tady o těch problémech diskutovat a je to možná škoda, protože vědět, že ostatní země jedou rychle dopředu a my vlastně v podstatě stojíme na místě a neposouváme se nikam, je docela smutné zjištění. Nevím, jestli mi tam Aja dá slide, abyste viděli, jak si teda Česká republika stojí v porovnání s Evropou, ale je to poměrně smutné čtení, protože tady ta stupnice, kterou tam vidíte, ideál je 100 bodů, my máme 56,2, 100 bodů tedy nemá nikdo, ale nejlepší je Švédsko, které má 83,8 bodu. A když se podíváte tady doprava jenom na ta čísla, tak my máme velmi dobrý přístup ke zdraví, máme velmi dobrý přístup ke vzdělání, nebo určitě teda nadprůměrný, dostaneme se dobře k penězům, ale podívejte se na to, jak jsme na tom teda s mocí. To znamená, nemáme, tak jak to Venda říkala, zastoupení nikde vlastně, nemáme zastoupení ani v politice, ani ve vedení firem, ani dokonce třeba ve vedení sportovních svazů, které se taky hodnotí. Prostě náš hlas bohužel není slyšet a to je hodně smutný. Diana, ty jsi členka najvyššího vedení společnosti významné, velké. Ako ty se pozeráš na ty statistiky souvisiace právě so zastoupením žen? Ako ji vnímáš? Čo možno by si poradila ženám? Ako to posouvat dopredu? Ako to zlepšit? Musím říct, že pro mě ty čísla byly zarážící a smutný, to, co říkala Lenka, protože on si to někdy člověk úplně neuvědomuje. Je pravda, že za poslední roky takto zastoupení žen ve vedení firem, přece jenom více žen se dostává do vedení firem, i třeba to jsou firmy IT, které se pohybují v technologickém biznesu. Nicméně, když potom vidíte ty čísla, který vám jasně říkají, že ta realita je jiná, tak to pro mě bylo hrozný překvapení. To číslo 27 a to naše postavení v rámci Evropy a nejenom v rámci Evropy, protože existují i statistiky celosvětové a tam se stojíme podobně, to znamená, že ta naše pozice není vůbec dobrá, tak jsou naprosto zarážející. A ono to tady už padlo i na začátku od Vendy. Není to o tom, že by se u nás ta situace zhoršovala, ale my spíš se nikam neposouváme. I tady z té statistiky jsme se od roku 2010 posunuli o nějakých půl procentních bodů. To je prostě strašně, strašně málo. To znamená, že v rámci České republiky se v téhle oblasti téměř nic nedělá. A když jsem přemýšlela, jak to zlepšit, těch možností asi nejlépe začít každá v tom, co můžeme ovlivnit, v tom, co můžeme udělat v tom našem okruhu ranku, kde se pohybujeme. To znamená už jenom v rámci firem pomáhat kolegyním posouvat se dál, rozvíjet se. Myslím si, že osobní rozvoj a dodávání odvahy, aby se sami rozvíjeli a posouvali dál, tak je hrozně důležitý. Já se pohybuju ve firmě energetika, to je prostě ryze chlapská záležitost, dlouhý roky byla a tam asi mám teď nejlepší možnost se snažit to trochu měnit, nejenom v rámci firmy, ale i třeba díky tomu, co dělám, tak mám možnost spolupracovat se středníma školama, s vysokýma školama,
a tam právě vidět, kolik málo žen se do tohohle biznesu dostává. Takže se snažím hledat mezi ženama a dodávat, nebo dívkama, dodávat jim odvahu, aby se věnovali těmhle věcem a nebáli se do toho jít, protože mi přijde, že leckdy to je o tom, že si ani neuvědomíme, že takovouhle příležitost máme a nejdeme si zatím, protože se vyhodnocujeme, jsme příliš sebekritický, klademe na sebe obrovský nároky, chceme být naprosto dokonalé ve všem, co děláme, a někdy stačí jenom zavřít oči a prostě skočit a jít se za tím. Takže tohle se snažím já předávat lidem kolem sebe, protože si myslím, že nějaká systémová změna asi v nejbližší době nenastane a asi to bude spíš o tom, aby začaly ze spodu každá sama za sebe v tom, co jsme schopni ovlivnit a v tom, co jsme schopni posunout dál. Děkuji. Leni, co ty vnímáš jako největší bariéry a důvody pro to, že jsou ty čísla také, jaké jsou? No já ještě jsem neřekla to úplně nejhorší, a sice, že kdybychom postupovali tímto tempem, jakým postupujeme od roku 2010, tak bychom se vyrovnali za 584 let. 584 let. Když si vezmete, že volební právo máme zatím jenom 100 let, tak to číslo je opravdu jako otřesné. Já souhlasím s tím, co říkala Diana, že i malé kroky jako mohou pomoct. A jsou země, kde třeba pozoruju, že dělají i takové věci, že prioritně nakupují od žen, podnikatelek, že nechodí na konference, kde vystupují jenom muži. Že se spojují prostě v práci, že diskutují a snaží se být vidět, že podporují odbornice, které jsou na každou oblast. Vlastně i my máme spoustu odbornic, které ale bohužel jsou velmi často neviditelné, takže potřebují naši podporu, abychom je vysunuli víc jako ven, aby byly vidět a mohli se potom vyjadřovat k různým problematikám a vkládat tam ten pohled žen. A samozřejmě teď v tuto dobu bychom asi se měli přemýšlet o tom, jak podpořit ty ženy, které mají zavřené ty biznesy svoje, protože i tam se dají najít cesty, jak je udržet v tom podnikání. A nakrásně každá žena, která vlastní tu firmu, je vlastně mezi těma ženama v rozhodovací pozici, protože ona je lídriní toho svého biznesu. Takže pojďme trošku víc na sebe vzájemně myslet, trochu víc spolupracovat, trochu víc komunikovat ta témata, možná se trochu míň bavit na Facebooku o vaření a o vlasech a nechtech, jak já to říkám, ale zkusit si tam ukázat, co jsme dokázali ve své práci, ještě víc asi na LinkedInu se vyjadřovat k různým problémům a prostě ukazovat ten svůj názor. To si myslím, že je určitě cesta, která může pomoct. Já vidím, že to Ivana už nemůže vydržet. Možno dáme priestor Ivane, protože ona má perspektivu z hora z dola, naozaj robí tie veci. Tak nevím, Ivana, či si můžeš zapnout zvuk a pozdělat s námi. Já jsem se snad ani nehlásila teda tentokrát. Já si vlastně, já strašně souhlasím a moc děkuju Lence za tyhle slova, protože to, aby jsme se jako holky podporovali, je obrovsky důležitý. Já jsem to i říkala včera, že to je prostě můj největší omyl mýho předchozího života až do nedávna, kdy jsem prostě si na to nedala čas, abych se spojila s ostatníma ženama. Je v nás obrovská síla. Bohužel škola nás to nepodporuje, ve škole spíš tvoříme, nebo jsme, já teda upřímně řečeno já ne, ale vím, že jako spousta holek tvoří třeba bojůvky a někdo proti někomu a to je škoda prostě. My tohle můžeme všechno jako ovlivňovat, protože jsme ve věku, kdy jsme ve vedoucí pozici, jo? Buď to v práci, ve společnosti, anebo aspoň doma, prostě jsme, jo. A my to můžeme kolem se všechno krásně ovlivňovat a vést svým příkladem, takže to se mi strašně líbí, abychom se podporovali. A vlastně myslím si, že, že je potřeba tu změnu vlastně podporovat ze všech stran, jo. Takže zhora, i když to třeba moc nejde, tak i zhora.
z dola samozřejmě každá maličkost je dobrá, kterou děláme, ale i ze stran. A třeba jsem tady chtěla jenom navrhnout takovou jednu věc, bavíme se o mentoringu, jo. Ale ve skutečnosti mi potřebuje mentorovat muže, že jo. Jako žen už je namentorováno mraky, ale kdo mentoruje ty chlapy? A bacha na to, chlap nechce mentora, jo. Chlap potřebuje konzultanta, nebo potřebuje poradce možná, protože oni jsou trošku jinak nastavený. Takže možná je to třeba námět na nějaký projekt, anebo pro dámy, které jsou dneska v těch velkých korporacích, aby zkusili vlastně v rámci toho korporátu jako přiřazovat mužům a mladým mužům jako kvalitní ženské mentorky. To moc doporučuju, protože muži vlastně nevidí spoustu věcí, které my řešíme a se kterými bojujeme v tom každodenním přijetí ve společnosti a i ve firmě s našimi názory a podobně. Tak já už mlčím, protože jiné bych tady mluvila. Drahuško, jestli můžu, já tady sleduji intenzivně chat a musím přiznat, že tady dámy popisují, jak velmi souhlasí s tím, co říkáte všechny tři, jak se připojují k vašim myšlenkám. A zazněla ale jedna otázka, která si myslím, že by neměla zapadnout. Máte vlastně tip, koho dneska bychom mohli konkrétně, kterou ženu bychom konkrétně mohli doporučovat, podporovat, nějakým způsobem ji zviditelňovat? Tak to je jedna otázka. A druhá otázka potom, jak v sobě budovat a posilovat tu odvahu udělat něco. Děkuji. Děkuji. Tak já si myslím, že se dostaneme právě v našej další části ku vzorom a můžeme to spojit aj s tými tipmi na to, koho podporit a zároveň možno vyzvem děvčata, aby klidně využili chat a písali jim o ženách, které si zaslužia podporu. Takže to je jedna věc. Já ještě se zastavím při tom, co možno nerobiť, protože já mám pocit, že my hodně se přesně bavíme o to, ako jít do toho a ako být odvážná, ako pracovat so sebou. Ale já mám pocit, že se snažíme být hodně jako superženy a zvládnout úplně všetko. A na to, aby jsme to mohli zvládnout, tak musíme některé věci přestat robiť a vytvořit priestor aj našim partnerom, mužom, ale aj iným ženám, kolegom, kolegyňam. A mňa k tomu trošku naviedli aj tie výsledky prieskumu alebo toho reportu európskeho, ktorý sme pred chvíľočkou diskutovali. Jedna z vecí, ktoré tam sú zadefinované, je aj, aký máme čas, ako dokážeme hospodáriť s časom. A keď sa pozriete na tie čísla, do akej miery sú muži a ženy zapojení v jednotlivých európskych krajinách do podpory a starostlivosti, či už starostlivosti o rodinu, o deti, o také tie klasické ako domáce práce, prípadne varenie, tak bohužiaľ Česká republika je na tom skoro najhoršie z celej Európy z toho pohľadu, že je to veľmi nízke zapojenie mužov a veľmi vysoké zapojenie žien. A myslím si, že to nie je niečo, čo by sme mali teraz začať kritizovať, ale skôr sa pristaviť pri tom, že je to historicky daný fakt, ktorý tu nám bol a ako to môžeme my začať meniť, ako môžeme posúvať a formovať, lebo toto za nás nikto nezmení, ako viacej premýšľať nad tým, kto ma môže podporiť, kto môže urobiť niečo, čo ja nemusím, aby som sa mohla venovať niečomu inému. A to si vyžaduje sa trošku zastaviť, premyslieť. Takže nebyť tými superhrdinkami, tak ako aspoň teda mňa tak vychovávala moja mamina, ktorá vlastne zvládla všetko. Ale byť hrdinkou v tom, že tako nezvládne všetko, ale viem, že niekto možno tú rolu urobí ešte lepšie ako ja a dať mu ten priestor. A robiť to možno spoločne. Takže to je skôr taká inšpirácia pre to, akým spôsobom nielen premýšľať nad tým, čo všetko urobiť, ale začať najskôr premýšľať nad tým, čo neurobím, aby som si vytvorila priestor pre to, čo môžem začať robiť nové a inak. Vendi, tá druhá otázka sa týkala toho, akým spôsobom keď mi to môžu dať. První otázka byla o té odvaze a druhá o tom typu na ty ženy, které se máme podporovat. Děkuji. Ano. Tak já sa dotknem té odvahy, ale já poprosím Dianu alebo Lenku. Ako to vidíte vy? Čo by ste konkrétně poradili dámám? Ako nabrať tu odvahu urobiť ten krok a ísť?
My máme teď hodně zajímavou zkušenost, protože v naší skupině členek naší organizace probíhá teď diskuze, kdy jedna z našich členek přišla s tím, že už toho má dost a že musíme založit prostě stranu pro ženy. A ta diskuze je zajímavá v tom, že strašně moc členek se přihlásilo k tomu, že bude tuhle iniciativu podporovat, vychválila to, jak je to skvělý nápad, ale nikdo se nechce postavit do toho čela. A nevím, teď my jsme teď neměli čas, že jo, ale až tohle skončíme, tak budeme muset jít asi tou cestou, jak bohužel teda u nás v Čechách často jdeme, to znamená někoho vybrat a opravdu ho přesvědčit. Protože naše výchova je taková, že hold panenka pořád se dává v koutě a čeká, až ji tam někdo najde. A to je určitě věc, který bychom se měli zbavit jako velmi, ale velmi rychle. Takže skoro při každém rozhodování bychom si tohle měli tady říct, že já nejsem žádná panenka nebo baby, který nebude sedět v koutě, ale že prostě něco chci a tak prostě zatím jdu. Ďaká, Leňa. Tým, že si to povedala, tak už sa nám prihlasujú ženy a ja si myslím, že možno, že ešte dneska nájdeme kandidátku na predsedničku tejto strany. Diana, ako ty sa na to pozeráš? Máš nejakú dobrú radu? Ja celú dobu teďka o tom přemýšlím a myslím si, že Lenka to řekla a schrnula správne, pretože ja sa priznám, že v podstate tá rada neexistuje, že to je jenom opravdu o tom, když som v tej situácii, kde sa mám rozhodnúť, tak prostě najednou jako na chviličku přestat přemýšlet a viděla jsem v chatu a tam padlo heslo just do it. Prostě tak to je, to jako na to neexistuje jako pravidlo, prostě tak v té situaci udělej tohle, ale je to fakt jenom o tom jako najednou v tu chvíli se rozhodnout a jít do toho a nedívat se nalevo, napravo, co to pro mě bude znamenat, jestli to dopadne dobře, nedopadne dobře, prostě to udělat. Asi tak to prostě cítím a jako neexistuje podle mě na to jasný pravidlo, jasná rada. Díky moc. Myslím si, že platí, že 50% dneska a je to urobené, je o mnoho více, jako keď budeme chcieť dosiahnuť 100% perfektný ideál, ale spraví se to za 2 roky. Takže naozaj prostě se nebať a ísť a vyskúšať. Nemáme čo stratiť. Dámy, kdo jsou pre vás ženské vzory? Tie, ktoré naozaj možno až tak veľa nepremýšľajú a konajú a majú veľký, veľký dopad. Kto je pre vás dnes inšpiráciou alebo aj z minulosti? Leni, máš chuť začať? Ano, ja si myslím, že ty si si urobila aj trošku domácu úlohu k tomu. Ano, máme aj zo pár obrázkov takýchto inšpirujúcich dám. Tak keď môžeme dievčatá v štúdiu poprosiť, aby nám to ukázali, ale Leni, pozdieľaj s nami tvoje vzory. Já jsem teda generace, bohužel, které historické ženy nebyly vůbec nijak představovány. A tak jako s úžasem objevuju ženy, které toho pro nás, pro všechny hodně v minulosti udělaly. A velmi často se stydím za to, že my jsme vlastně to, na to jejich dílo nenavázali. Jako mým obrovským vzorem je Františka Plamínková, česká senátorka. Doufám, že teď už aspoň všichni známe její jméno. A to nejenom proto, že ona byla zakladatelkou vlastně naší organizace v roce 1930 společně s jinými ženami založila ve Švýcarsku Business and Professional Women International a také vlastně působila až do války v jejím vedení. A možná jenom ještě chci říct, že naše kolegyně zakládající vlastně země, které organizaci založily, o ní mluví opravdu teda s obrovským obdivem, protože se tam tradují pořád její myšlenky. A našla jsem si už kdysi dávno, že ona byla úplně první ženou v České republice, která vyslovila tézi, že stát má vytvořit podmínky, aby žena mohla povolání skloubit s rodinou za podpory manžela, mateřských škol, pomocnic v domácnosti a technických pomůcek do kuchyně. To řekla v roce 1920. Takže podívejte se, kde jsme teď. Když si náhodou najdete nějaké její články, tak budete zírat. A možná teda ještě, my máme letos 100 let volebního práva. Od volebního práva v České republice pro nás. To zařídila také Františka Plamínková, protože se kamarádila s rodinou Masarykových a prostě zařídila, že naše volební právo bylo dáno do naší první ústavy.
A to, že to nebylo úplně normální, já nevím, jestli to víte, ale třeba ve Švýcarsku bylo volební právo až v roce 1971. A my jsme ho měli v roce 1920. A myslím si, že si toho úplně tolik nevážíme. Že ta svoje práva možná tolik nevyužíváme. Děkuji, Leni. Napadá tě aj někdo, kdo by byl takým vzorom současným? No to myslím, že musím nechat Dianě. Diana, fajn. Já jsem teďka tak zaposlouchala. Já myslím, že ženských vzorů je celá řada, ale možná teď poslední dobou jméno, které mi zarezonovalo, jednoznačně Kamala Harris. Myslím si, že před blízkým časem prolétlo její jméno po všech sociálních sítích, médiích a to. A musím říct, že jsem narazila na jedné sociální sítě na tuhle fotku a tam neúplně dostala, protože podle mě mluví za všechno. Nejenom, že v řadě mužů tak je první ženou, která dosáhla na pozici viceprezidentky Spojených států, ale z té fotky taky vidět i neuvěřitelná energie, pozitivita. A to, ta chuť jít dál. A na mě tahle fotka neskutečně zapůsobila, takže když jsem ji viděla, tak jsem ji okamžitě musela nazdílet, protože si myslím, že je to obrovský úspěch a obrovský potenciál v tom otevřít tohle téma a diskutovat o něm dál. Pravdou je, že ve Spojených státech diskuze o rovnosti žen a mužů tak je daleko, daleko dál než v Evropě, než v Čechách. Ale myslím si, že přesně tyhle vzory, o kterých se bude mluvit a bude se mluvit i u nás, tak nám můžou posunout tuhle oblast dál a dál. Četla jsem několik rozhovorů s Kamalou. Je to neuvěřitelně chytrá ženská, která je i hrozně lidská. Líbilo se mi a sdílela někde věc, kterou jí řekla její maminka o tom, že ona dokáže neskutečné věci, ale že vždycky by se měla dívat a ujistit o tom, že nebude poslední, kdo takové věci dokáže. A to je zase přesně o tom, o čem jsme se tady bavili před chvílí, o té pomoci mezi ženami navzájem. Takže v tuhle chvíli jméno Kamaly Harris pro mě zarezonovalo a věřím tomu, že nám pomůže posunout se zase o krok dál. Děkuji, Diana. Mě teda napadá ještě jedna žena, která je tiež z oblasti politiky, která je mě jako osobně velmi blízka. A nie je pre mňa ani inšpiráciou kvôli tomu, že sa stala vlastne prvou ženou v tej oblasti. Je to eurokomisárka Ursula von der Leyen. Ale hlavne ma inšpiruje tým, že urobila hneď v prvom mesiaci svojho pôsobenia obrovský dopad na celú Európsku komisiu a na spoločnosti, pretože jej prvé vyhlásenie bolo: vážený, táto spoločnosť sa skladá z mužov a žien, ktoré sú zastúpené 50 na 50. Ja chcem od vás vidieť kandidatúru eurokomisárov, ktorá bude reflektovať tak, ako je spoločnosť nastavená. A to sa aj stalo historicky prvýkrát. Máme vlastne vyvážené zastúpenie žien. A môžem povedať, že tak ako pracujem so CEO v mnohých firmách, aj v Českej republike, aj v celej Európe a mimo. Práve táto veta bola používaná ako dôvod, keď hovorili so svojimi ľuďmi o tom, prečo potrebujeme mať lepšie zastúpenie a rovnomernejšie mužov a žien v odboroch spoločnosti. Takže vlastne urobila obrovský doprav, priamo hneď ako vstúpila do tej role. Samozrejme urobila aj New Green Deal a podobné ďalšie veci, že sa pozerá hodne do budúcna, čo naozaj je už jen bytie, takže to neberie cez to svoje štvoročné funkčné obdobie, ale pozerá sa na to, čo je dobré pre život ľudí v Európe dlhodobo. A naozaj ako je vzorom, takže si myslím, že hľadáme českú Uršulu, ktorá bude viesť politickú stranu Business and Professional Women, aby sme sa posunuli dopredu aj v tejto oblasti v Českej republike.
Ale ja sa, čas sa nám kráti. Vendi, môžeme ešte otvoriť jednu tému, predtým, než dáme ešte priestor na nejaké otázočky. Máme ešte chvíľku času, prosím. Drahoušku, já si ještě jenom dovolím teda říct, že my, když vidíme projevy vaší paní prezidentky Čaputové, tak také často děláme ach. To bychom taky chtěli. Souhlasím, myslím si, že priniesla politickou kulturu, která nám chýba v celé Evropě a určitě je velkým vzorom, jak otvárat témy, kde nesouhlasí s oponentami, má jiný názor, alebo se o nich ľuďom nechce rozprávat, nebo jsou citlivé a dokáže naozaj ich odprezentovat, dokáže mať dialog, dokáže počúvať a dokáže si priznať, keď sa pomýli, čo bolo vidieť nedávno pri vlastne situácii, ktorá tu nastala konfliktom a práve prezidentským palácom. Ďakujem za pripomenutie, Lenka. Ja teda otvorím záverečnú tému v našom paneli a my keď sme hľadali názov tohto panelu, tak nejak spontánne prišlo Equal Happy End. A to sme ešte netušili, že tento ročník vyjde tak úžasne, že to naozaj bude happy celý čas. Ja som sa pripojila na hneď prvý mentoring minulú sobotu a tak úžasnú atmosféru, toľko perfektnej energie, zdieľania, otvorenosti som snad nezažila ani pri tých osobných stretnutiach. Takže ja sa spýtam vás, dievčatá, Diana, Lenka, keď sa povie šťastie, čo to pre vás znamená? Tak ja začnem. A štěstí. A já se vždycky vzpomenu na svoji babičku, která mi, když mi bylo nějakých 9-10 let, tak mi tenkrát nakreslila do památníku krásný obrázek, kytici a potom mi napsala, nacházej krásu všedních okamžiků a budeš šťastná. A musím říct, že dost často si na ní poslední dobou vzpomenu. A hledám krásu a štěstí přesně v takových těch obyčejných chvílích, kde ráno vstanu, uvařím si kávu, ta zavoní, těším se na to, že mi přijde zpráva od mojí dcery, že je šťastná, spokojená, zdravá, že můžu jít do práce, že já jsem zdravá, že moje rodina je zdravá. Hledám štěstí a nacházím štěstí ve všech tady těch, nechci říkat obyčejných věcech. Ale, teď tam někdo vstoupil. Ale tak to je. Krásné. Jaká za nádherné sdělání, Diana. Lenka, jako ty prežíváš štěstí? Já jsem hodně fixovaná na rodinu, takže mám velký štěstí, že ve svém věku 60 plus mám ještě oba rodiče tady v našem domě a mám tady také dceru s vnoučaty a svoji snachu tady někde vidím na kameře. Takže my jsme velmi kompaktní rodina a to mi dává velkou jistotu a velké zázemí. Ale pro mě momentálně je fakt velký štěstí to, že ta akce, na který jsme hodně pracovali a dali jsme tomu spoustu času, dává smysl. To je v mém věku jako velké štěstí, že mohu být pomocí a podporou vám všem, který to určitě pro svůj život potřebujete. Děkuji. Myslím si, že v období posledných mesiacov nám všetkým dalo príležitosť trošku si prehodnotiť to, čo naozaj je a nie je v živote dôležité, to, čo nás robí šťastnými a naopak, čo nám uberá energiu. A je to taká inventúra, ktorá je síce bolestná, pretože prináša množstvo ťažkých chvíľ, ale zároveň je to úžasná príležitosť. Takže ja by som asi v závere tohto nášho panelu, predtým, než sa dáme priestor ešte otázkam alebo zdieľaniu dievčat, aby sme mali nejaký priestor aj na to, tak by som asi veľmi, veľmi poďakovala Lenke, veľmi, veľmi poďakovala Diane za ich nádherné zdieľania a zapriala nám všetkým, aby sme naozaj toto obdobie využili ako príležitosť
povedať si a zhodnotiť, čo je to dôležité, čo chceme ďalej rozvíjať. Povedať si, čo v tom našom živote neprináša hodnotu nám a ľuďom okolo nás a dokázať sa toho vzdať. Ale hlavne, tak ako ste sa pýtali, nabrať odvahu, konať a nepremýšľať. Equal Pay Day.